Ahoj, tak dneska jsme před zahájením školy, protože zítra začíná škola, vyjeli na hřiště v Příštpu a kluci jako vždycky tady prostě dělají to, že dělají neuvěřitelné blbosti a já se tady teďka rozčilovala, protože si dali na skluzavku kameny a ty do těch kamenů jeli hlavou, takže asi si dovedete představit, jak vypadají jejich vlasy. Takže jsem tady teďka křičela, ale to je jedno, tady to snad nikdo neslyšel. Tak a teď se tam válí Daňo na zemi a Ondra, já nevím, co dělá, buď to... Tak teď odhodil takovou pistolu, kterou když na někomu dá do hlavy, tak mu asi rozbije hlavu, takže já jim tu pistolu za chvilku vezmu. Tak, no. A jinak tady v Příšpu je to strašně pěkný. Mně se tady líbí teda víc jak ve Roměřicích. Já už ve Roměřicích nechodím na hřiště, ale jezdíme sem. Takže, ale je to moc hezký. No a tamhle je teďka nový hřiště a to je taky moc pěkný. A tam si dovedu představit, že bych jako mohla dělat jako další věci, protože to je fakt moc hezký. No, takže takhle. A já jsem tady teďka cvičila a teď tady sedím na lavičce, takže a teď to asi vypnu a půjdu jim dát obou na prdel, protože už mi to začíná štvat. Tak čau.